rozezvoňte všechny zvony. Marta Isová jde do výtahu, aby z něj vystoupila jako Marta Kubišová. Marti, máš tam mapu. Děkuji. To je Marta. Jaká je spaněla. To je celá Marta. Bez tebe mám jenom chvíli dlouhou. Naplněnou spoustou divných snů. V nich starý kostel modlí se mou touhou. A já prosím, nechte zvony znít. Chtěla bych znát píseň hrozně dlouhou. Vyspívat v ní samotu mých dnů. Ty naučil jsi mě polovinu pouhou. A já prosím, nechte zvony znít. Jen zvony ví, co bude dál. Jen zvony ví, co bude dál. Křehkej krávník. A já prosím, nechte zvony znít. A já prosím, nechte zvony znít. Prosím, nechte zvony znít. A já prosím, nechte zvony znít. Marta Isová jako Marta Kubišová. Děkuji. Marto. Ondro. Sedneme si tady, můžem? Tak jo. Juva. Když jsme tady takhle sami. Na lavičce s Kubiškou, to je super. Já jsem kolem to taky není špatný. Já jsem až teďka poslouchal pozorněji ten text a zjistil jsem, že taky to těm komoušům asi muselo, že ho vadit, protože tam to není touha po nějakém takovém tom jako vysloveně pracovitým chlapci, že jo, to, co ona tam zpívá, že jo, přijde jednou skladatel a básník, který umí sto divných snů žít, že jo. To je vysloveně takový jako vábení toho Pavla Daneše, že jo. Nebo se zasmál jediný můj vrstevník, tamhle Čaby Čekr. No a ještě nechte zvony znít, že jo, to oni ty plastici jaky nosili, že jo, ty zvony. To je prostě pravda. Tehdy šlo zakázat písničku prakticky úplně za všechno. Ale já bych teda musím říct, chtěl ještě předtím, než předám slovo vám, říct, že Martu strašně obdivuju za to, jak chytí vždycky ten tón jako tý zpěvačky. Fakt, ale jako ty úplně jsi mimořádně. Jako to mě... Oni mlčejí nějak divně. Hele, to je jedno, oni jenom dávají body, ale... Ne, jako, ale to ti moc děkuji. Ne, ty furt ještě trošku mluvíš, Jakubiš. To ne, víš. Fakt, ale že jo? Nebo já nevím, jestli si to myslím sám. No ta barva, sám, byla, tak, barva byla úplně úžasná. Tak můžeš v tom případě pokračovat rovnou v hodnocení? No tak to jsem ráda, děkuji.
Marti, to bylo tak krásný, já jsem úplně usebraná z toho. To by se vlastně podařila jedna věc. Já mám pocit, že Marta Kubišová byla taková tajemná a hluboká, už když jí prostě bylo 20. Že možná právě proto měla takové problémy, protože byla nesmírně inteligentní, charismatická a přesně věděla, co chce a o čem zpívá. A to se ti tak strašně krásně povedlo, včetně teda té barvy hlasu. Děkuji. Úplně dojatá. No. Opravdu děkuji. Já jako Marta. jako Marta. Já ještě teda před Jankem bych řekl, že včetně teda tý taneční jako mezihry, jo. Teda musím říct, po všech těch tanečních, co tady bylo takhle, mě tohle to úplně jako dorazilo. My jsme tomu s NG pracovně říkali odvázaná úča. Ale úplně. Tak Janku. Marti, když jsi tady zpívala kus tý druhý sloky jako mě do očí, tak mně se to všechno vrátilo prostě. Ta zima v tom 67. jak na pacních a my jsme s klukama se tak báječně zasáňkovali a po Karlově mostě jezdili auťáky, prostě všechno to je. Ale bylo to krásný, fakt děkuju. To bylo nádherný děkuju. A skvěle zaspívaný. Děkuju. Děkujeme. Je mi. Já si trochu stydím, já jsem si myslel, že to bylo mě do očí, ale jsem si pochopil, že to bylo to asi tobě do očí. Tak se dobře. Tam o to podělte. No jo, no o tebe se ale těžko dělíš, jo. A já bych možná mě by to teda zajímalo, jak to bylo. Tak. Ne, já jsem to zpívala Jankovi. Je mi to moc líto, ale bylo to pro Janka. Tak já prozradím něco ze zákulisí. Můžu, Marti? No já nevím co, a, tak nevím, no, právě. Teď to asi hezký nebude potom. Jak jsi říkal, jak chytá ten tón, hele, tak já mám s Martou vlastně šatnu vedle sebe. A my máme takovou jako papundeklovou zeď mezi náma. Takže spolu, když takhle jako my mluvíme, nebo něco vyřizujeme, telefonujeme, tak prostě slyšíme, ale fakt každý slovo. A upřímně jako, já jsem asi neslyšel někoho zaspívat tu věc jako víckrát dokola. Marta je jeden z lidí, který se připravuje opravdu jakože důsledně. To znamená, jestli máš pocit, že to nasadila správně, tak ten pocit je asi z toho, že to fakt nasadí vždycky super, právě protože to má fakt jakože s velkou přípravou. Máš za sebou vlastně koncert dneska, že jo? No, 485krát to bylo. No teda, Marti, děkujeme. Jakube. Marti, bylo to nesmírně přesný. Opravdu to bylo jako dokonalý. Ta barva hlasu, tady Ondra to říkal, bylo to skvělý. Ten taneček většinou, když někdo se pustí do tanečku, toho jako předvádí, tak lidi jsou jako uvytržení zvou a tady všichni jenom takhle se dívali, co z toho bude. Nic z toho nebylo, ale bylo to vynikající. Já myslím, že až to paní Marta uvidí, že bude potěšená, nadšená. To bych si jenom by mě zajímalo, když si tomu Jankovi zpívala tady, že tě naučil jenom tu polovinu pouhou. Proč jsi nenaučil tu druhou polovinu taky? Protože Martě stačí půlka, že jo? Stačí půlka, já jsem skromná. No. To je hezký. Vynikající to bylo. Děkuju. Děkuju. Marta Isová jako Marta Kubišová. Děkuju. Běž za Čaby Čekrem. Více videí zdarma na novaplus.cz.